Martince zdrhli koně. Ne, on byl puštěný a on jim odemigroval. A tam už jde Marťa pro onyho s Dafem. A Davini zdrhá. A bolí noha. Jeho ta noha bolí, no ale proto se na ně nesmí jezdit. No. Takže dostanu kolagen. A jinu. A tady je Zuzu. Tady je Farídek. Tady. Za tam kamarádi, Martě na něho prý neskočí a per. Zpátky nebo co? Hej, proč zapínám kameru? Tak dneska je co? Dneska je úterý? Jo, úterý. A já vám chci ukázat tohle skvělé, dokonalé seno, které mi prodali včera jako seno. Už vidíte od pohledu, že to opravdu seno není. Je to sláma namíchaná se senem, který takhle z vrchu to vypadalo jako seno. Když se podíváte, tak tohle je seno, seno, krásný seno. I kdybyste prohrabali pořádně, tak to prostě nepoznáte, nemáte shiny. Faroušek tady hezky řechtá a když se podíváte takhle, tak hádejte se, tohle je sláma. Já bych počkala, až to zavostří, tak moment. Tak tohle je podle mě sláma a ne seno, které jsem kupovala. No to by ne to mělo být luční seno, což... OK, mám tady horší seno, mám tady svoje luční seno. Když se podíváte, tady to zelený. Tak takhle vypadá podle mě luční seno. Takhle. A ne, takto. Takže si na to dávejte bacha, jen to asi zítra půjdu pomlátit v hlavu. Tam jsou kluci, kteří za chvilku už půjdou domů. Tady máte moje staré seno a takhle, tohle je podle nich luční seno. Takže tohle je podle nich takhle. Tancovala Zeus. A Farídek teda chudášek za ním. Tam je Zeji! A už začíná pomalu pršet, jako bude za chvíli. Hej lidi, a tady je Faroušek. Zomlouvám, že to bude rozmazané, ale já jdu hodně rychle hodit tu trávu. A zavřít Zeusa. Bouřka začíná. Nevím, kde je Marťa. Tady je Zdeňa! Udělej nám pápa na kameru. Čau. Aspoň. Čau. Aspoň k něčemu jsme ho dokopali. K nějaké aktivitě dneska. Ne, házel lidi hnůj. Protože jsi šikovnej. Tady je naštvaný Zeusek s Farídkem. A já si jdu teda hodit jim tam trávu. My jsme tady posekali s Marťou trávu. A tam je na ráno, tady je na noc. A jdeme jim dát papu. Takže se vám pak ozvu. Marťa přišla na Onouškovi dom. Tam je za sebou ta nechudáka Dafíka, který má nějaké omezení teda teďka. Nemá chodit nějak do kopců. Pará Iris. Jídlo. Bylo strašný vedro. Tady je Dafíček. Tady je Onoušek. Hodnej, když byl přispanej, no, oba dva teda byli přispaní. Hej, Marťo, hodíme trávu a jdem. Ty jo, protože jinak jako zmokneme na kytel. Tady jsou kluci, ňuní. Tam je chudášek Faríšek. Já vám to pak ještě ukážu, to kopyto. Tu laminitý jdu na něm. Marťa a kluci. Takže si se podíváte, já vám tam dám nějaké záběry. Farídka, když šel, ale vidíte, tak ta levá noha. Tady vám ukazuje kluše, to je prostě strašný. Takže se tady necháme teďka papat. Tak si papaj, prdelky moje malý. Tady se zase budou dohadovat chvíli, co tam kde mají. No klasika. Takže to je ta úžasná senosláma, kterou jsem teda nakonec klukům naházela takhle do boxíku, aby to teda aspoň sežrali. Tady už je rezejnek. Tady je náš malý miminko, který ho bolí nožička chudáčka. A má mít klidový režim teďka dlouhodobě, kolagen, MMS-ko a uvidíme. A tady je náš márod, ten, koho chceme zachránit, protože on si to zaslouží. Psala jsem na Instagram, life, draw my life, já jsem taky angličan jak prase.
A takže se hodně lidí tam psalo a já jsem to vymyslela nakonec tak, že já vám udělám na Instagram video o něm, o jeho příběhu a vy mi každý pak uděláte vlastně jakoby obrázek, se kterého já ten celý ten jeho příběh složím a udělám vlastně jakoby video na podporu jeho záchrany, toho, aby jsme mohli teda udělat tu operaci. Já, kdybyste někdo chtěl vidět, jak to teďka vypadá, tak hodný. Tak to vypadá takhle a začíná to být horší a horší. Takže za veškeré sdílení všech mých videí vám hrozně moc děkuju. A sdílejte to dál, protože ho fakt musíme zachránit. Já vím, že je to tuctovej kůň, ale prožil si toho hodně a zaslouží si to. A vidíte, že od posledka to úplně stvrdlo a začíná toho i bolet trochu. Takže nevypadá to s ním moc dobře. Tohle je pravé kopítko, které je dobré. Nemá tam žádnou krču, nikde nic. Když se podíváte, to bude tak hezky papat. Miláček malej. Čau, Faridku. Nožku. Tady teda je lehce vyboulené to kopítko. Já to si natočím takhle. A to je ta laminitída, o které se tady furt bavíme. A kterou on vlastně má. Je to levá strana, ne, Marti? A když nás zvedne kopítko, tak to vypadá vlastně takhle a tady ho to bolí nejvíc. A tady prostě trpí chudák, tady má úplně otlaky a hřeje mu to tam. To už je relativně vyřešené, ve čtvrtek dojede kovář a nakujem ho ortopedickýma podkovama, které zas tak levné nebudou, ale to nějak utáhnem. Že, Marti? To prostě musíme dát ty ortopedický podkovy. A ano, a to operací prostě na to bude muset nějak lidi udělat, našetřit. Vidíte, to je prostě čím dál tím větší a větší. A hlavně to chudáka musí hrozně bolet. Už si u nás zvyknul a je tady relativně i spokojený s klukama. Tady jdu pro vidle. S klukama je tady zvyklý, je Martě tady týdán, jo. Co chce vypočít, on tady chudák žere trávu. Zdeňa mi s radostí uklidí vidle. Děkuji. Tady mám dělaný nový špagát, ráno ho roztrhli. No, no, a abych vám to dopověděla, tak prostě musíme zabojovat lidi, budeme se snažit. Počítali jsme to a kdyby jsme na jednom videu dali 500 000 shlédnutí na tom Draw My Life třeba, na jeho, protože to všechno se nacpe do něho, všechny tady ty finance teďka, ale my se to bude šetřit. A jsme ochotní šetřit i s Marťou, že je Marti? Ale chcem ho prostě za každou cenu zachránit. Za každý like, který tam dáte, vám strašně moc děkujem a fakt to sdílejte dál, ať prostě ho zachráníme, ať na tom je líp, ať netrpí. Ten kůň měl hroznou minulost a nezasloužil by si umřít v bolestech a s rakovinou, že? Co nám k tomu chtěli říct ty? Nic. Ona je z toho taky smutná, jako. Lidi, včera nás to bylo strašně, jako. Zdeně hlídal malou Liu, takže jsem byl úplně suprovej, ale máme prostě strach a hlavně chcem ho zachránit. A vím, že YouTubem, když si tím YouTubeři vydělávají několik tisíc měsíčně, tak prostě to dáme a zachráníme ho. Takže pojďte do toho s náma, sdílejte naše videa, ať co nejvíc lidí o tom ví, ať co nejvíc lidí to video vidí, protože za každou tu reklamu, kterou vy vidíte, tak já mám peníze a z těch peněz tady toho koně zachráníme prostě, musíme. Jo, ještě takový jedno, prosím vás, lidi, co koukáte přes statinky, tak ať vám vypnou Adovej. Adblock, ať máte tam ty reklamy, protože když se na to podíváte bez reklam, tak ty peníze nám nejdou. Tam prostě bez reklamy, bez Adblocku. Když se na to podívají s Adblockem, tak vidí kulový. Jo, a je to k ničemu. Ano. A když vypnou Adblock, tak je šance, jakoby, nebo tak ty reklamy jdou, jsou zpeněžený. Je to nic nestojí navíc, ale pomůžou. Ano, takže veškerý videa, na který koukáte, který jsou zpeněžněný, co jsou všechny, tak všechno půjde teďka do něho. A je to nic stát nebude, protože vlastně jenom tím, že dají prostě adblock, to vlastně pomůžou. Jo, Zdeně nás koukal taky ze začátku, že? Já jsem teďka vypínal ten adblock. No, takže Zdeně je hodně. Je možná jediný kanál, kde si vypínám adblock.
Vážence ho vypínejte. A když vám to vadí, tak si to pustíte s adblockem v jednom okně a bez adblocku si to vpustíte v druhém a máte to samý. No, v podstatě. Takže podporujte tady toho chudáčka, protože to bude hodně finančně náročný a nikdo mu tu operaci nezaplatí. Pochopte, majitel na to nemá a on by ho nechal takhle dál trpět. A my prostě chceme, aby žil, aby dožil s náma nějaký roky. S tím, že když mu tu operaci zaplatíme, tak on ho přepíše na mě, bude můj. Takže by zůstal tady. Takže je 100% pravděpodobnost, že když mu to zaplatíme, tak tady zůstane a bude tady s náma žít dál. Což o to nám jde, jo, lidi. Celou dobu nám o to jde a my hlavně chceme, aby prostě žil. Jako já nic jiného k tomu už ani říkat nemusím. Protože ta odezva od vás po tom prvním videu tak je úplně úžasná a já doufám, já prostě pevně věřím v to, že za ty 4 měsíce to prostě dáme. Teď je priorita to, aby dostal on operaci, přesto prostě nejede vlak a musíme to nějak dát, vidíte, jak je ohodnej, přece ho nenecháme jako umřít nebo aby trpěl. Tak jo, lidi, já se s vámi rozloučím, tohle bude zase mega dlouhý video, ale berte to optimisticky, protože z toho videa budeme mít penízky na něho a na jeho operaci. Tak ho prosím dokoukejte do konce a ne, že se mě zase budete ptát pod videama, jestli ho prodávám nebo ne. Neprodávám ho, ale majitel ho ani taky neprodává s tím, že když mu zachráníme život, tak tady zůstane na dožití, už bude náš, přepsaný na mě všechno a vlastně veškerou zodpovědnost za něho budu brát já. Takže díky moc a já už fakt končím. Takže ještě k tomu něco chci říct. Pápa. Martě, dneska je taková smutná z toho hodně. Co nám řekneš ještě ty? Pápa. Čau. Pápa. My se to na koně, jasný. Takže co? Sledujte PM Horses. Jo, sledujte PM Horses. Sledujte PM Horses. On za to fakt lidi nemůže. Takže se mějte krásně a koukejte dál na nás. Pápa.